Komunální volby 2014, 10. a 11. října. Z pestré kulturní nabídky v našem městě si snad vybere každý občan. Myslím si, že by chtěl stihnout všechny nabídky, které tady jsou k dispozici, nemá šanci to stihnout. Bohatou kulturní nabídku pro obyvatele zajišťuje městská příspěvková organizace Národní dům pod hlavičkou Kultura FM. Pod ní je provozováno digitální kino v Nové scéně Vlast, divadelní představení pro děti a mládež i pro dospělé, koncerty, zábavné programy, taneční, pohybové a jazykové kurzy, výstavy a další akce. Ty často tvoří ucelené sezónní soubory, jako je například Advent ve městě, Velikonoce ve městě a Beskydské veseléto, jehož žánrová pestrost láká nejen místní, ale i lidi z širšího okolí. Jeho součástí jsou renomované akce jako Mezinárodní folklorní festival, Svícenfest či Muzikantské žně, tradiční festival jazz ve městě, rodinné létohrádky, hudební open air Hvězdy ve městě či frýdecké historické slavnosti. Město samozřejmě provozuje městskou knihovnu a výrazně podporuje hudební klub Stone a řadu dalších kulturních organizací a spolků, kterými přispívá na činnost z kulturního fondu. V příštím volebním období by měl být vyřešen další osud kina Petra Bezruče. Rádi bychom také založili městské rádio, které bude zaměřeno hlavně na místní mimořádně aktivní hudební scénu. Děkujeme za váš hlas a za možnost pokračovat v naší práci za kulturní Frýdek Místek. Volte sociální demokracii, volte číslo 4. Nejlepší volba na další 4 roky.